Dobrý den, dnes bych vám chtěl představit užitečnou věc zvanou sirti. Je v nich 38 kusů, mají 4x z jedné strany a dokonce i z druhé strany a stojí korunu 20 a hodí se na zapálení hořáku. Sirku můžete použít i při zapálení cigarety a nebo při zapálení cizího majetku. Já radši zdrhám. Můžete s nimi i kouzlit. Sirka je, sirka není. Sirka je, sirka není. Prostě sirti mají všeobecné užitečné schopnosti a bez nich bychom se určitě neobešli. Proto prosím o ně pečujte s radostí a pílí. Poněvadž sirti Evropské unie, jenom s nimi uděláte krásný oheň. A tento týden super dárek, sirti uvnitř. Pro TV Šaby Jiří Šabach.